A já myslím, že tahle ta kauza stojí za komentář, jo. Protože já jsem dlouho neviděl něco tak neuvěřitelného, jo. Představte si to, že Evropská unie sem pošle 18 miliard korun, jo, na modernizační projekty nemocnic. To jsou přidané peníze do českého rozpočtu nebo z evropských peněz, aby nemocnice dostaly kompenzace za to, jakou strašnou dobou si prošli, jo. Aby jsme jim pomohli, modernizovali je, aby si zrekonstruovali nějaký pavilon, nakoupili přístroje a tak. Tohle to všechno zpracovali. A my to zvořeme tak, Ministerstvo pro místní rozvoj, že rozhoduje kliknutí počítačovou myší. Jinými slovy, samozřejmě, že je tam velký otazník, jestli náhodou někteří z těch uchazečů nebyli informováni lépe než ty ostatní. Jestli někteří z těch uchazečů si nepořídili nějaký počítačový program, který za ně klikne v první setině vteřiny hned po té otevření toho programu. Protože když by klikl v první setině vteřiny, no tak by se dostal hodně nahoru. Zatímco normální úředník, který tedy informován nebyl, věděl, že ve dvě hodiny odpoledne bude otevřeno to podávání těch projektů, no tak si tam počkal a kouká a povídá, jo, jo, 14.00, tak cvak. A to byly dvě vteřiny. To už neměl žádný nárok. Třeba Všeobecná fakultní nemocnice v Praze na Karlově náměstí ve druhé 50 uchazečů neměli dost rychlýho klikače. To je jako neuvěřitelná kauza. Ministerstvo teda včera říkalo, že to nějak předělají, že to není jediný kritérium, který jako tam je a že to není tak důležitý, ale je, jo. Ta včasnost toho podání projektu, takhle se to jako jmenovalo, ta podmínka byla jednou z rozhodujících věcí. A ministryně to dnes odmítla zrušit, výsledky toho předchozího klikání, jo. No, ono to ještě bude mít svůj vývoj, jo. Ale ministryně Dostálová to odmítla zrušit a posunula o 2 týdny tu novou fázi, teda tu druhou fázi toho samého projektu. Já nevím, mně to přijde úplně neuvěřitelný. Rozumíte tomu, já ne. A u dalšího komentáře zůstaneme u věci, který taky nerozumím. Jo. Teda rozumím tomu, že se mají otevřít od pondělka restaurační zahrádky. Jo, tomu rozumím. Sice nerozumím, proč se restaurační zahrádky, nebo teda zahrádky u kavárny, restaurací a hospod, můžou otevřít dřív než střední školy, to jsem tady kritizoval, ale to už asi nezměníme. Jo. Střední školy, pokud to dobře půjde, by se měly otevřít týden později, tedy to další pondělí. No dobře. Dobře, to jsem kritizoval a kritizovat budu, že to pivo by nemělo mít teda prioritu před středníma školama. To asi ne, to uzná každý rozumný člověk. Ale když už to takhle je, tak se nedá nic dělat. Tak. A ty restaurace měly kontrolovat to, že tam přijdou na tu zahrádku lidi jenom, který ten covid prodělali. Nebo mají test, PCR nebo antigenní. A nebo jsou očkovaný. Jo. A já tady od pondělka, kdy to zešlo ve známost, tady ten nesmysl, říkám, že to je úplná hovadina. Jo, že vůbec nechápu, jak by se to prakticky udělalo. Jo. Co by třeba na této zahrádce nějaký hospody dělali s tím, že tady si sedne pán, tady třeba tenhle pán, a odmítne to ukázat, jo, a řekne, helejte, ne, toho vám vůbec nic není, jestli jsem covid prodělal nebo neprodělal, já se na vás vykvajznu. A to nevím, co by měli dělat, tak by ho měli jako vyhodit, odnést i s tou lavicí, nebo zavolat policii, nebo co. Ministr zdravotnictví se to snažil nějak jako vysvětlit a říkal, že si myslí, že by ty lidi se měli nějak domluvit a v nejhorším případě hold ho neobsloužit, jo. Což teda taky není úplně jako chytrý, jo, tak já nevím, tak proč by ty číšníci měli mít jako konflikty s těma návštěvníkama restaurací, když řeknou, no, ukažte mi to potvrzení. Ne. Tak to musíte. Nemusím, kašlu na vás. Přineste mi pivo. Ne, já vám ho nepřinesu. A teď už se bude bát ta paní číšnice, že jo, co to je za chlapa, proč, když ho odmítne obsloužit, tak co má jako dělat? Bude říkat, majiteli Pepo, prosím tě, běž to tam nějak vyřídit, já se tam bojím mít. To bylo nespravedlivý. Já jsem tady od pondělka říkal, že to takhle nezůstane, jo. A mezi tím právníci začali vymýšlet. Právníci restauratérů říkali, ne, ty potvrzení obsahujou citlivý údaje, který jsou chráněný zákonem. Tam je rodné číslo, jméno, příjmení a bydliště a takový. Žádný číšník nemá právo tyhle ty věci vědět. Jo. A minister říkal,
Ale ne, tak se to nějak udělá po dobrým, jo. Akorát ona byla pravda na obou dvou stranách, jo. Na jedné straně asi není úplně vhodný, aby se bez jakýhokoliv limitu lidi nahrnuli na zahrádky a chovali se nezodpovědně. Na druhou stranu, po těch číšnicích a restauratérech těžko vymáhat takovouhle povinnost. Tak já přeci můžu dávat povinnost jenom tu, kterou lze spravedlivě splnit. Jestli bude v zákoně napsáno, že mám udělat salto vzad, no tak taková povinnost je sice v zákoně napsaná, to jo, ale já salto vzad neumím. Prostě neumím, tak to nemůžu splnit, takovouhle blbost. Já neumím salto vzad. No a nemůžu nařídit číšníkům, aby splnili povinnosti, které prostě oni splnit nemůžou. Tak a měl jsem pravdu. Vláda se nakonec rozhodla, že je to blbost dneska ráno a nechali to bejt, jo. Že číšníci to teda nebudou kontrolovat. Ale ty lidi, kteří jsou na té zahrádce, tak mají počítat s tím, že kdyby přišla kontrola třeba z hygieny nebo policie městská, aby se tam zastavila, nebo ta normální státní, no tak to musí mít u sebe to potvrzení. A když ho mít nebudou, tak dostanou pokutu. Já myslím, že tohle je jako fér, jo. Že to je v pořádku. Aspoň ty pokuty nebudou dostávat číšníci. Dokonce právníci těch restauratérů vymysleli to, že kdyby v každý hospodě byla velká cedule, že neočkovaným a neprodělavším covid nenaléváme, že by se prej tý právní odpovědnosti zbavili. Takovýhle blbosti. Tak a u spravedlnosti zůstaneme. Teď budu mluvit o Pavlu Zemanovi, jo. Nejvyšším státním zástupci. Muž, který šéfuje státnímu zastupitelství. Státní zastupitelství mimo jiných úkolů, jo. Je pánem trestního řízení. Plní funkci veřejné obžaloby, dá se říci. Jo. Státní zástupce hájí zájmy státu a zákona. V trestním řízení dozoruje na práci policie. On, státní zástupce, je pánem trestního řízení. Policie je viditelným vyšetřovatelem, dělá takovou tu vyhledávací činnost a různé úkony s tím související, ale bez souhlasu státních zástupců nemůže dělat v zásadě v trestním řízení skoro nic. Státní zástupce rozhoduje, až když policie má ty důkazy dané dohromady, jestli podá obžalobu k soudu nebo nepodá k obžalobu soudu. Jinými slovy, jestli policie se mýlila nebo nemýlila. U soudu samotného zastupuje zájmy státu a sedí na lavici tedy žalobce, zatímco ten obžalovaný se tedy brání, ten má své advokáty, ale brání se státnímu zástupci. To všichni víte, já jsem to jenom chtěl zrekapitulovat. A šéfem státních zástupců je Pavel Zeman. Už 10 let. On se stal nejvyšším státním zástupcem v roce 2011 a v celé historii České republiky nebylo nejvyššího státního zástupce nebo zástupkyně, který by ve funkci byli takhle dlouho. Jo. Vypadalo to s ním teď bledě, jo, protože ministryně spravedlnosti se do něj pustila. Jo. To, že ministryně spravedlnosti Benešová ho nemá ráda, to víme. Ta jejich animozita je jako zřetelná několik let. Mimochodem, ministryně Benešová dříve před Pavlem Zemanem bývala nejvyšší státní zástupkyní. Jo. Ona prošla v justici všemi možnými postaveními nebo postaveními v trestním řízení tedy. Ona byla advokátkou, byla nejvyšší státní zástupkyní. Takže prostředí justice a státního zastupitelství velmi dobře zná. Tak. A Pavla Zemana chtěla jako sejmout, jo, obrazně řečeno. Říkala, že na něj podá kárnou žalobu. A to z toho důvodu, že se vyjadřoval o těch Vrběticích jaksi nevhodně. A odůvodňovala to tím, že funkci státního zástupce, nejvyšší státní zástupce ve své funkci s Vrbětickým případem nemá nic společného, že to má svého toho dozorujícího státního zástupce a pak také takzvaný dohled státního zastupitelství, což je vlastně kontrola jiného státního zástupce. On je dozorující státní zástupce a dohledový státní zástupce. Ten dohledový dohlíží na toho dozorujícího. Je tam taková jako dvojí kontrola. No a v tom případě ten dozorující ani dohledový zástupce Pavel Zeman nebyl, takže s tím neměl nic společného a neměl se o tom vyjadřovat, protože je taky formálně o tom nemůže nic vědět, jo, protože to je věc těch zástupců toho dohledového dozorového. To jsem vám vysvětloval. No. Státní zástupce Zeman říkal, hejte,
Oni si mě pozvali na to ministerstvo vnitra, na tu památnou schůzku, tak já, proč bych o tom jako nemluvil, z pohledu nejvyššího státního zástupce můžu říkat přeci obecné věci, já neříkám nic ze živého spisu, jo. Tak, to byl jedna kauza. Druhá kauza, kterou mu dávala za vinu, je ta, že se setkal, myslím, s Mělnickým soudcem a byl v konfliktu zájmu. Jo? Šlo o nějaký restituční spor rodiny Černínu. Tak a dovozovala tedy, že se ocitl v konfliktu zájmu. Ale tahle ta věc se stala už před několika lety. A ona říkala, tak tyhle ty dvě věci jsou na kárnou žalobu. Ministryně spravedlnosti podává kárnou žalobu nejvyššímu správnímu soudu. Jo. A když já podám na toho Zemana kárnou žalobu, tak u mě ztrácí morální kredit, protože se ocitne brzy před soudem, kam jsem ho teda sama poslala. Tak. A když ztrácí morální kredit, já navrhnu vládě, aby ho odvolala, což můžu. A Andrej Babiš si zavolal a říkal, helejte, paní ministryně, takhle ne. Takhle by to dál nešlo. Já nevidím důvody pro to, abyste podávala kárnou žalobu na toho nejvyššího státního zástupce. A v tom případě vám říkám, že pokud přijdete s tím návrhem na odvolání, tak to asi na vládě neklouzne, jo? Tak toho nechte. A ministryně spravedlnosti říká, dobře, pane premiére, já toho teda nechám. No a dneska přišla překvapivá zpráva. Pavel Zeman odstoupil ze své funkce. Jo. Po tom dlouhém úvodu je tady tohleta zpráva. Odstoupil ze své funkce. A v té funkci nejvyššího státního zástupce končí 30. června. Do té doby vláda rozhodne o jmenování nového nejvyššího státního zástupce. Je to překvapivý krok, jo? Je to překvapivý krok. To, že Pavel Zeman byl trnem v oku mnoha lidem, to víme. Já ho taky nechci bránit, jo? Nejvyšší státní zastupitelství pod jeho vedením jako zase celou řadu chyb udělalo, to zase ne. Já ho nechci úplně jako adorovat, ale je to takový překvapivý krok, protože samozřejmě nejvyšší státní zástupce je vysoká funkce. Je součástí spravedlnosti, jo, která by měla být od té výkonné moci oddělena. U toho nejvyššího státního zástupce je to jako na hraně. Jo. On spadá, celý ten systém státního zastupitelství, do ministerstva spravedlnosti, to ano, ale neměl by spadat jaksi věcným vedením. Jo. To nejde. Ministryně spravedlnosti nebo minister spravedlnosti by neměl nařizovat nejvyššímu státnímu zástupci, co má dělat v té nebo oné konkrétní kauze. No. To jako nejde. Je to podobně jako policie na ministerstvu vnitra. Jo. Ano, policie spadá do rezortu vnitra, ale minister vnitra by neměl vědět, co šetří ten, který policista nebo která kriminálka v Liberci nebo v Karlových Varech, čím se zabývá, v jakém je to stavu. Pokud by to udělal, no, tak by se samozřejmě ocitl v konfliktu zájmu a z takové funkce by měl odstoupit. No, každopádně vláda bude muset jmenovat s účinností od 1. července nového nejvyššího státního zástupce. A to jenom 3 měsíce před volbama. Já se teda přiznám, že pro mě je tam velikánský otazník. Nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman taky říkal, že už dostal různé nabídky od státu, aby toho nechal, té funkce. Třeba dostal prý nabídku na velvyslance při OSN v New Yorku, a když toho nechá, toho státního zastupitelství. To je jako dobrá práce, vemte si, jste velvyslanec u OSN a bydlíte v New Yorku. To je docela asi dobrá práce. No. Tak uvidíme, kam kroky Pavla Zemana zamíří, jestli zůstane ve státních službách, jestli se stane třeba tím velvyslancem, jestli se stane řadovým státním zástupcem, nebo mu bude nabídnuta jiná funkce, jestli v justici zůstane, nebo půjde do advokacie. No to se dozvíme v příštích dnech. Ještě jako je dovětek, jo. On Pavel Zeman teda řekl, že čelil tlaku ministryně. No to čelil, to jsme si tady vysvětlili. A že zůstává státním zástupcem. Já teda nevím, jo. Já si myslím, že on dlouho státním zástupcem nezůstane, protože je naštvaný. A to, že čelil tlaku ministryně, to se tak nějak vědělo. To, že mu podlehne, mě teda překvapilo. A nejen mě, ono je to jako zvláštní. Já si teda osobně myslím, že to neměl dělat, nebo neměl dělat, mu nemám co nařizovat nebo radit, jo. Ale že by o novým státním zástupci, o novým nejvyšším státním zástupci, jo, měla rozhodnout příští vláda. Protože opravdu, ty volby jsou za 4 měsíce a já si teda osobně myslím, že vláda by se měla nějak jako dohodnout s Pavlem Zemanem, aby to dodělal do voleb, anebo to udělat nějak jinak, ale teď na 10 let, protože mandát, funkční období
nejvyššího státního zástupce je 10 let, jo. Vybírat teď novýho nejvyššího státního zástupce na 10 let, 4 měsíce před volbama, to mi teda přijde trošičku odvážný, no. Tak a teď taková kauzička, jo, Ivana Bartoše, aby jsme neměli pocit, že kauzy okolo sebe má jenom Jan Hamáček, jo, že je to známý průšvihář týhletý vlády Jan Hamáček, teda mimochodem teda Jan Hamáček opravdu je jako automat, jo, automat na průšvihy. Každý týden vypadne nějaký malér, jo, on je jako magnet na průšvihy. Tak teď takový malý průšvih, jenom nebo takovou kauzičku má Ivan Bartoš. Jo. Ono na něj vyplavalo na těch pirátských fórech, který oni jako nemažou, jo, že v roce 2009 se nechal slyšet, že by hlasoval proti vstupu České republiky do Evropské unie a že by mu nevadila Evropa jako muslimská. Jo. Ivan Bartoš říkal, že jo, že se k tomu jako hlásí, že to tehdy řekl, už je to 12 let a že mu to jako, co no, že to byla mladická nerozvážnost. Takhle to vysvětlil. Takhle já nechci nějak jako se ho dotýkat, jo, ale mladická nerozvážnost skoro ve 30, že v té době mu bylo hodně přes 25, to no nic, tak já jsem bral, že mladický nerozvážnosti se člověk dopustí třeba, když je mu 15 nebo 17, ale ne v 26, no nic, tak kauzička, ono to odezní, ale tak zmínit jsem to musel. Tak a teď okénko komunisti. Jo. Komunisti, to je pravý hybatel věcí. Bez komunistů tady nic nejde. Jo. Oni po 100 letech od svého založení jako dosáhli svýho. Bez nich nejde nic. Já myslím, že se teď ohlídnou na těch předchozích 100 let, jo, protože oni opravdu, jo, byli založeni před 100 lety, tak měli období horší, období lepší, velké slávy a velké ostudy, ale teď můžou být spokojení. Máme demokratický stát, komunisti jsou nezbytnou součástí hlasování poslanecké sněmovně, v podstatě nějaký pokusy prohlásit je za zločineckou organizaci nebo totalitní stranu, ty ustaly a už se nikdy nevrátí. A teď Andrej Babiš s prosíkem při každém jednotlivém hlasování je žádá o podporu. Dokonce byli teď poslední 3,5 roku takovou tou neviditelnou součástí vládní koalice. Bez nich prostě nešlo nic, takže jsou docela spokojení. Na sjezdu to ustál pan předseda Filip, všechno je v pořádku a zalitý sluncem, aspoň z jejich pohledu. A teď začínají vystrkovat růžky. Jo. Leo Luzar tady ve studiu v Aréně mi říkal, že chce progresivní zdanění právnických i fyzických osob. Jo, no tak to je jejich teze, kterou oni mají dlouho. Jo, čím více vyděláváte, tím více budete platit. A když jsem se ho zeptal na to, kolik by to mělo být, ta vysoká daň pro ty bohatý, tak říkal až 90%. To je vtipný, jo. No vtipný to není, protože tehdy se tomu dřív říkalo znárodňování. To byla taková daň 100%. Prostě vám všechno sebrali. Teď jsou trošku líp na tom, jo. Leo Luzar tedy říká ne 100%, ale 90%. Tak hurá, aspoň se tomu neříká znárodňování. Vojtěch Filip taky přitvrdil. Otevřeně říká, že naše spojenectví s Ruskem by mělo být tak silné, že by mělo si nevšímat třeba kauzy Vrbětice, protože to není dokázaný. Jo. A není to dokázaný třeba ty dva rozvědčíci, kteří tam nainstalovali to výbušní zařízení, tak kdo ví, jestli vůbec to byli rozvědčíci. Kdo ví, jestli to byli Rusové? Kdo ví, jestli zatím stálo Rusko? Vždyť všecko tohle to není dokázaný, tak proč jsme vypovídali ty diplomaty? To, že tam zemřeli dva český úplně nevinný lidi, chlapi, kteří šli do práce, to je celkem jedno. Přeci v boji se nějaké lidské ztráty asi musí počítat. Takhle to na mě působilo, to vystupování Vojtěcha Filipa, ale já nevím, v jakým jsme boji, asi trochu třídním boji. No a teď znova vystrčili růžky. Protože to příští hlasování o vyslovení nedůvěry vládě, který teda bude na začátku června, bez nich jako nepůjde. Koalice v tuto chvíli má 98 hlasů. Opozice by musela hlasovat naprosto jednotně, to znamená 102 hlasů. 102 hlasů. Potřeba je 101. Kdyby dva komunisté nepřišli do sálu, no tak žádná nedůvěra vyslovena nebude. Bez komunistů to prostě nepůjde.
Oni jsou si toho vědomi. Říkali, že teď asi to vypadá, že spíše vysloví vládě nedůvěru. Jo. Že je zklamala. Že nesplnila nějakých těch jejich 7 bodů, co měli v té toleranční smlouvě a že se jim to nelíbí a jejich důvěru vláda nemá. To říká Vojtěch Filip. Ale současně říká, že to není definitivní stanovisko. Že se uvidí. Že do toho začátku června ještě 3 týdny a situace bude mít nějaký vývoj. Jinými slovy, já si myslím, že říká Andrej Babišovi, hejte, pane premiére, máme nejvyšší čas se nějak dohodnout. Pokud se nedohodneme, tak máme malér a my vás schodíme, anebo taky ne. Mě by zajímalo, co za těma zavřenýma dveřma si špitají Andrej Babiš a Vojtěch Filip. A teď taková pro mě jako málo uvěřitelná věc. Jo. Ano, v sobotu teď budou zítra budou svatojánské slavnosti na připomenutí Jana Nepomuckého. Jo. A to jsou církevní jako slavnosti. A Dominik Duka, primas český, představte si, vymyslel, že v Praze nad Karlovým mostem při svatojánských slavnostech má přeletět 5 gripenů, jo, našich nadzvukových stíhaček. Jo. Důvod mi vůbec není jasný, jo. Co má Jan Nepomucký společného s gripenama a proč mají gripeny lítat nad Karlovým mostem ve výšce 150 metrů. Já jsem to vůbec nepochopil. Já když jsem to slyšel, říkám, co to? To přeci není normální, ne? Svatojánský slavnosti na připomenutí Jana Nepomuckého. A budeme to slavit tím, že budou nad Prahou ve výšce 150 metrů lítat gripeny. Jo. Oni to opravdu mysleli. Dominik Duka to takhle chtěl. Naštěstí teda Zdeněk Hřib, primátor hlavního města, řekl, že je to úplná blbost, ať na to zapomenou a že jim to nikdy v životě nepovolí, což si myslím, že udělal teda dobře. A teď okénko cestování. Ono je to teď těžké. Když někam chcete jet, tak můžete. Ale do 99% států potřebujete negativní většinou PCR test, což teda není nic příjemného a hlavně nic levného. Jo. PCR test opravdu stojí zhruba 1700 korun a když chcete jet dobrovolně sami od sebe, tedy s vlastním rozhodnutím do ciziny, třeba do Rakouska, do Německa, no tak si za vlastní peníze musíte pořídit tenhle ten test. Když vás tam vysílá zaměstnavatel, tak vám to asi proplatí, ale jinak to platí zdravotní pojišťovna pouze v těch indikovaných případech. To znamená, pokud jste vytrasovaní tou hygienou, anebo máte nějaký příznaky a předepíše vám to lékař. Jo? Ale když chcete jít do ciziny, tak si to musíte zaplatit sami. Potíž je v tom, nejen té ceně, ale že už tady máme přes 1 000 000 lidí, kteří jsou očkovaní. Jo? 11% obyvatelstva už má obě 2 očkovací dávky. Přes 25% obyvatelstva má alespoň 1. Jo. A i ti lidé, kteří jsou očkovaní, teď teda musí mít testy. Teď se jako o tom jedná. S Maďarama už si to budeme uznávat, jo, to potvrzení o očkování. To je dobrý. To je dobrý. Maďaři jsou docela daleko. Oni mají takové kartičky, které umožňují těm očkovaným nebo těm lidem, kteří jsou po covidu, vstup třeba do restaurací, do kina a podobně. Jsou docela daleko, mají to docela vychytaný. A teď si tedy s Maďary budeme uznávat to očkování. Od soboty bychom si měli uznávat to očkování vzájemně, tedy nejen my jejich, ale i oni naše s Poláky, Rakušáky a Němci, což je asi daleko častější cíl výletu nebo cestování Čechů než Maďarsko. No, takže tak s těmito státy od soboty to bude jednodušší pro ty, kteří byli očkováni. Ty ostatní státy Evropské unie by měly poměrně rychle následovat. Tak já vás budu informovat o seznamu těch států, kde si vzájemně uznáváme očkování. Tak a teď je čas na rozhovor, na který já se tedy těším a podle mě vás bude bavit. Jana Maláčová, dobrý večer, paní ministrině. Dobrý den, pane Soukupe, zdravím vás i všechny diváky. Tak, ministrině práce a sociální věci, jedna z nejodpovědnějších pozic ve vládě, nebo práce a sociální věci, to je asi věc, která zajímá každého. Ale já začnu z jiného soudku, než se budeme bavit o ekonomice. Dneska byla vláda. A tam přišel tedy dopis od Pavla Zemana, nejvyššího státního zástupce, kde vládě oznámil, že rezignuje k 30. červnu na svoji funkci. Já vím, že pak ministr Havlíček, myslím, na tiskové konferenci říkal, že to prostě vláda vzala na vědomí, ale přesto, co se tam dělo? Já se přiznám dneska, že jsem přišla na vládu pozdě.
Já jsem přišla o 5 minut později, takže už byly všechny body téměř schválené. A vláda byla velmi rychlá dneska, tuším, že 20 minut. Nejvíce času jsme věnovali bodu různé a tomu, jak se dohodnout na valorizaci nad rámec zákona důchodů k příštímu roku. No a co se týká toho vašeho dotazu, tak vláda má povinnost vzít tuto informaci na vědomí. No jasně. Ale tak oni tam byli jakový půtky před tím, že jo, mezi ministryní spravedlnosti a nejvyšším státním zástupcem. Ona mu vyčítala, že se vyjadřoval k té kauze Vrbětice, že s tím neměl nic společného, ale zase byl na té památné schůzce, o které se dneska moc jako bavit nechci, se přiznám, jo, co se tam jako dělo, protože mě na rozhovoru s vámi jako víc baví tady ty valorizace a tak, než ty politické kauze. Ale ty konkrétní věci, přesně. Ale přesto, jo, byl tam tlak, ministryně říkala, že ona něj možná podá kárnou žalobu, pak si to rozmyslela, protože Andrej Babiš jí domluvil a teď tady přišla rezignace, no tak je taky překvapivý. Je to překvapení, i paní ministryně Benešová říkala, že je překvapená a my jsme to vzali na vědomí. A vláda bude muset teda rozhodnout o novém nejvyšším státním zástupci. Máte o tom představu, nebo teď to začnete řešit jako uvnitř sociální demokracie? Důležité je, že pan Zeman zůstal státním zástupcem, že pouze rezignoval na tu funkci nejvyššího státního zástupce. A představu nemáme. Je to hodinu stará věc. Jasně. Teď se mě na to ptala Česká televize. Je to věc na diskuzi odborníků a máme nějaký čas. Víte, podezření tam vždycky jsou, no tak já se tak jako zeptat musím. Tak pojďme k té vaší práci. Já začnu možná takovou neúplně související věcí a ta se jmenuje ceny, jo, inflace. Já tady dlouhodobě říkám, že ta inflace 2%, která je naplánována Českou národní bankou, není realistická. Ještě při 14 dny tady byla na vašem místě seděla Alena Schillerová a říkala, že ne, že ministerstvo financí sdílí tu vizi České národní banky a že ta inflace bude 2,1%. Říkám, no, ono to úplně tak jako nevypadá, protože ceny průmyslových vstupů rostou hrozně rychle nahoru. Plyn, elektřina, dřevo a tak dále. Všechny následné produkty logicky budou tuhle tu cenovou spirálu obsahovat. Plus teď se vrhne do spotřeby poměrně hodně peněz, protože se otvírají obchody a podobně. Lze očekávat zdražování. Lidi mají úspory, přesně tak. Paní ministryně říkala, že ne. Já jsem na to říkal, no to bude mít vliv na státní rozpočet kvůli valorizacím, to bude určitě mít vliv na úrokové sazby a trh hypoték a tak dále. Pro mě je to hrozně důležitá věc pro vás. Strašně důležitá, protože já jsem byla naposledy, myslím, že včera nakupovat a jako člověk to hodně cítí v peněžence, že najednou si říká ten standardní nákup těch pár věcí a jako vidět to už jde teďkom a bude bohužel pravděpodobně nás to trápit několik těch příštích měsíců. Takže hlavně se to promítá do příjmové situace těch nejslabších. No, to jsou seniori, zdravotně postižení, samoživitelky. Takže musíme udělat všechno pro to, aby to ti lidé zvládli. A vy jste to říkala, dnes jste hovořili o valorizacích důchodů, tak znáte mě, jo? Já nejsem úplně příznivcem jako velkých státních výdajů, nejsem úplně příznivcem struktury státního rozpočtu, kterou teď máme. Ale seniori zejména si zvykli na poměrně jako výrazný valorizace. Letos to bylo zhruba 900 korun, nějak, a příští rok. My máme různé představy, budeme mít příští den koaliční radu k tomu, že se to bude odvíjet od právě stavu státního rozpočtu. Pevně doufám, že já za mě a za sociální demokracii říkám, že musíme udržet alespoň podobné tempo růstu důchodů. Protože je pravda, že za naší vlády se hodně důchody pohnuly. Je to pravda, hodně rostly. Ale ti nízkopříjmoví, ti, co mají nižší důchody, zejména starodůchodci, ženy, seniorky, tak ty jsou na tom velmi stále mizerně. Máme stále milion lidí, kteří mají důchod pod 14 tisíc, když celý život pracovali. Takže já budu chtít pevnou částku a pro všechny stejnou. A myslíte si, že se vám tentokrát podaří to vysvětlit lidem, že je to zásluha sociální demokracie? Víte, protože já říkám na výši důchodu, na výši platů ve státní sféře nebo ve veřejné sféře, na výši platů, dejme tomu učitelů, policistů a tak, postavil Andrej
Andrej Babiš svoje hnutí. Jo. Oni v roce 2013 opravdu tyhle skupiny obyvatel byly zoufale podfinancované. Jo. Ty důchody byly mnohdy 8 tisíc a podobně. Učitelé po 20 letech praxe měli 21 tisíc hrubého a podobně. A tohle se jako výrazně změnilo. A pokud by Andrej Babiš si tenhle politický kapitál nechal vzít z ruky, no tak samozřejmě bude ztrácet a vy budete posilovat. On vám nedovolí. Tak zaprvé my to neděláme kvůli preferencím, ale aby jsme pomohli lidem. Jako kvůli tomu vznikla sociální demokracie. My prostě chceme jako bránit ty obyčejné pracující občany a vždycky jsme to dělali. Dělali jsme to před Andrejem Babišem, budeme to dělat po Andreji Babišovi. To je potřeba si říct a já si myslím, že lidé ví, že my hájíme a u nás mají tyto lidé, jsou to penzisté nebo státní zaměstnanci, tak u nás mají zastání. No to je totiž jako taková skrytá otázka, protože blíží se volby. Volební kampaň de facto bude probíhat už jenom pár týdnů. Jo. Vemte si, že do konce června, kdy začnou dovolené, zbývá 6 týdnů. V létě sice kampaň můžete dělat, ale upřímně lidé o politiku příliš velký zájem nemají, protože budou na dovolených, na chatách, chalupách a podobně. Nejsem příliš velký optimista. Pak se překulí tedy prázdniny a už zbývá do voleb pouze 5 týdnů, takže už máte nejvyšší čas něco dělat, abyste lidem vysvětlili, že vy jste ta pravá volba. Respektive podle mě lidem musíte vysvětlit těm lidem, kteří vás dříve volili, že se k vám mají vrátit. Jo. A všichni tihleti lidé, nebo ne všichni, a většina z nich je samozřejmě uhnutí. Ano, no. To ano, ale zároveň já kdykoliv jdu na ulici, nebo s kýmkoliv mluvím, nebo když mě lidi píšou, to je mimochodem jako trend posledních měsíců, že mi strašně moc lidí píše dopisy, dokonce i vlastní rukou, což je strašně hezké a fakt se to jako hodně znásobilo v posledních měsících. Tak já mám pocit, že lidé ví, že jsou to sociální demokraté, kdo se za ně bije v těch těžkých časech. A teď jsem, když jsem vycházela z úřadu vlády, po vládě, tak jsem vyšla z úřadu vlády a tam šla paní s dcerkou, 8letou, 10letou. A když mě viděli, tak se začali usmívat. Je, to je náhoda. Jako my vám strašně fandíme, můžeme se s váma vyfotit. A já jsem říkala té holčičce, říkali mi nějaké věci osobní a já jsem říkala, no tak musíš být ministryně, nebo čím chceš být? Musíš být ministryně. Ježišmarja, to teda. A říkala vám ta dívenka, že chce být ministryně. Ona chce být premiérka. Premiérka. Říkala, to je ještě lepší, to je. Já jsem chtěl bývat, myslím, chtěl být kosmonaut nebo něco podobného. Premiér mě nenapad. A už strana. No a mě to přijde strašně super, když holky chcou být s nima nebo premiérkama, to mi přijde super. No dobře, no tak tohle je tedy ten vzkaz voličům, těm vašim bývalým voličům, my jsme tady sociální demokracie, ano, bude líp, teďko negarantuje hnutí ano, ale garantujeme to vy. My, jo, vždycky takhle. Jsme to byli my, jo. Bylo to za vlády, my to děláme 140 let, 143, možná už to my to děláme no. Dlouhodobě, dělali jsme to vždycky to budeme dělat, ale a lidé to ví. No já vím, no nevím, já vím, že to říkáte, já vím, že se to dříve dělali, ale nevím, jestli se vám to teďkon daří vysvětlovat, protože ty preference moc dobrý nejsou. Někdy jsou 4, někdy 6,5, někdy 5, no tak je to takový nahranětý politický smrti. Jo. A proč jste šli do vlády s Andrejem Babišem, který v podstatě má úplně stejný sdělení lidem jako vy? A to je taková podotázka, jestli náhodou nebudete teď na něj ošklivější před těma volbama. Jako sociální demokraté. Já si myslím, že politika by měla být věcná. Za každého mají mluvit výsledky. Já jsem si teď udělala velkou, řekněme, úvahu toho, co se podařilo, nepodařilo. Mám téměř splněno, že ta důchodová reforma, ta tam to ještě chybí. To je další téma, no. K tomu se hned dostaneme a sociální demokracie má obrovské výsledky. My jsme si to odpracovali. Ta vláda je úspěšná díky nám. To, co se povedlo, tak jsou sociálně demokratické zásluhy a když to teď budeme lidem říkat, když to budeme lidem říkat a vysvětlovat, tak nemám strach o sociální demokracii. No to nic jiného říkat nemůžete, tak to je tak dobře, tak jste mi vysvětlila, proč ten tvrdší kurz. Jo? Vy jste taky přitvrdila z těch svých vyjádřeních. Jste řekla, že Jan Hamáček je nejčestnější člověk, který ho znáte. Nejférovější, že Martin Netolický je nečestný, protože mluvil s Janovi. Ale já se teď o této kauze bavit nechci. Mně to přijde, že jste takhle trošičku přitvrdila. Taky jste přitvrdila v tom, že jste říkala, že teda teď chcete řešit důchodovou reformu, ale pro mě důchodová reforma je jako téma, který jako zdaleka přesahuje samozřejmě jedno volební období a zdaleka přesahuje taky 4 měsíce jako do voleb. To jste vytáhla do boje proti Andreji Babišovi. Tak, za prvé, důchodová reforma je priorita vlády.
Bohužel je jenom jedna vládní strana, sociální demokracie, která se to odpracovala, protože my svoje sliby plníme. A já budu ministryní v létě, budu ministryní 3 roky. Většinu toho času jsme věnovali boji s pandemií. Podařilo se nám prosadit více než 30 zákonů. Ještě nějakých 16 ve sněmovně máme. Pevně doufám, že většinu z nich dojedeme, protože jsou před třetím čtením. No a spravedlivé důchody je ta poslední věc, kterou bych chtěla stihnout. No ale to se musíte domluvit s těma ostatníma, jo? Jestli to, protože to nemá smysl, jo? Kdybyste vy něco teď udělala principiálního v důchodové reformě, i kdybyste si to nakrásně prohlasovali, tak následující vláda vám to může změnit. Jinými slovy, důchodová reforma je typická věc, kde musí dojít k dohodě s ostatníma politickýma stranama, aby se to zase příští rok neměnilo, protože máme ty volby. To je aspoň v náznaku, nebo je to jenom takový jako výkřik? Je to v náznaku, máte naprostou pravdu a souhlasím s vámi. My jsme to dělali 2 roky v té důchodové komisi a když se podíváte na ty politické programy těch jednotlivých politických stran, tak ty o nás opisovali. Teď předkládám na vládu, tak od nás obsala celá řada politických stran, to ještě uvidíme. Takže oni to chtějí. A teď je otázka, já chci ten návrh dostat do sněmovny a věřte mi, že udělám všechno proto, tak jak bojuji za každý svůj zákon, tak důchodová reforma, o ní zabojuji jak o nic jiného, protože si myslím, že by důchody měly být spravedlivé, měly a budu hledat podporu jako u všech ostatních zákonů. Pamatujete si na elektronickou neschopenku? Nikdo ji nechtěl. Pamatujete si na Kurzarbeit? Nikdo ho nechtěl. Pamatujete si na náhradní výživné? A přesto všechny tyto zákony jsou schválené. To určitě, akorát ten Kurzarbeit trvá z mýho pohledu úplně nepochopitelně dlouho. Asi rok, jo, nebo dokonce víc. 6 měsíců. No, jako dobře, tak nepochopitelně dlouho. A to byla relativně nekonfliktní věc. Jo. Mě nenapadlo, že by s tím někdo nemohl jako souhlasit z principu, jo, nebo jako napadlo, ale řekl jsem si, no to tam projde jednoduše, že jo, tak a trvalo to půl roku. A důchodová reforma je teda nepopiratelně jako komplikovanější věc. I ten Kurzarbeit, tam je hodně parametrů, no, které jsou sporné. No ne, je to jako jasný. Z vaší strany je to předvolební jakoby gesto, že určitě jo, to nemůžete jako protlačit. To mě velmi mrzí. Není to předvolební gesto, ale přála bych se, aby jsme měli seriózní politickou diskuzi. Takhle, já neříkám, že je to špatně. Jo. Já říkám, že je to předvolební gesto, který nemůže skončit jako dobře. Nemůžete to dokončit, ale jako je to dobrý téma. Takhle to myslím. Pojďme dostat ten návrh do sněmovny a ať každá politická strana vyloží karty na stůl a řeknou, jaké chcou důchody. No, to jo, no tak vidíte. Voliči, návrh hotový. Voliči hnutí, ano, to uslyšej. To je váš boj s Andrejem Babišem, ale to je moje interpretace. Tak. A všem se ten návrh líbí. Jako Andrej Babiš. Ten koncept, no samozřejmě, všem se to líbí, takže jediné, co říkají, to se nestihne. Všimněte si, že nikdo neříká, to je špatný návrh. Všichni říkají, to se nestihne. No jasně, ale vy znáte nějakou politickou stranu, která neříká, že je školství důležitý, že je potřeba stavět víc dálnic a že je potřeba udělat důchodovou reformu. Já znám jenom komunisty, kteří říkají, že je to v pohodě, že žádnou reformu nepotřebujeme, že ten průběžný systém je v pořádku a v nejhorším případě se zvýší daně. No. Všichni ostatní říkají, že potřebujeme reformu, stejně jako s těma dálnicema. Ale částečně mají komunisté pravdu, ten průběžný důchodový systém je ten nejspolehlivější, ale my ho ještě vylepšujeme, my ho stabilizujeme, aby ho ODSka nemohla zprivatizovat. O to se tady bude hrát po volbách. No. Proto si myslím, že je to i důležité to zvládnout, stihnout. ODSka. Protože nechci, aby se zprivatizovaly důchody. A kdyby se nám podařilo tu důchodovou reformu schválit, tak to je nejlepší pojistka proti tomu, aby se to rozkradlo. No. To je důležité říct. A zároveň napravujeme nespravedlnosti. Tak oni už se ty různý pilíře čas od času zavedli, ty nepovinný a pak se zase zrušili. Ale pojďme k něčemu jinému, k daním. Jo. Státní rozpočet. Státní rozpočet je ve stavu neradostném. To si jako přiznejme. Žalostném. Minulý rok byl deficit 370 miliard, za první 4 měsíce 192 miliard. 224, myslím, už teď komunistům. Teď už tady máme dnešnímu 224. Schválně je 500. Otázka, jestli to bude stačit. Zrušila se superhrubá mzda. Na příští rok, teď se mají dávat do vlády, myslím, do konce května takové ty váhy, ty základní parametry rozpočtu na příští rok. Ministryně financí říká, že nejméně 300, možná více. Tak tohle to jsou tedy výsledky. Ten státní rozpočet má stranu výdajů, o které se budeme bavit, a má na stranu taky příjmů, což jsou většinou ty daně. A mně to logicky nevychází, že by bez sáhnutí na daně, ale směrem nahoru, se to dalo zvládnout, protože tenhle ten trend je prostě nesmyslný. A z těch čísel zřejmé,
že to nesouvisí jenom s tím covidem, protože to by bylo fajn. Kdyby ty deficity státního rozpočtu souvisely jenom s tím covidem, tak po tom, co ten covid odejde, no tak se ten rozpočet vrátí do pořádku. Ale takhle to není. Tak ty daně. Komunisti třeba mi říkali, pan Luzar, že by bohatí chtěli zdanit 90%. Já na něj zíral a říkal jsem, víte, to je znárodnění, ne? A on říkal, že ne, že znárodnění je až od 100%. Tak to je fajn. Paní Váhalová, vaše místopředsedkyně říkala otevřeně sektorové daně, digitální daň, samozřejmě daňové trvalky. Výjimky, daňové ráje. Tak téma. A teď ho uchopte to téma a z které strany chcete, jestli od spotřebních daní nebo sektorové daně. Spotřební daně ani náhodou. Začnu úplně od začátku. Já jsem místopředsedkyně sociální demokracie, zodpovědná za program. A věřte tomu, že žádná jiná kapitola není tak podrobně rozpracovaná jako ta národohospodářská. To znamená, že na tom skutečně seděly týmy lidí a my to máme velmi podrobně vypočítané, propočítané. V celé té šíři má to asi 3 stránky, je to opravdu hodně, hodně dopodrobné. Ale ve zkratce. Tak seděly týmy lidí a má to 3 stránky, jo? No to jsou totiž jednotlivé kroky, které jsou stručné, čitelné a srozumitelné pro lidi. Je to asi 25 opatření různých kroků. Kdybych to měla popsat ve zkratce, protože tady asi nemáme přednášku národohospodářskou, tak chceme danit tam, kde peníze jsou, takže a u těch, kteří dosud daně neplatili. Můžu takovou peníze, to říkal jeden bývalý ministr financí Spojených států, když si dávno říkal, peníze je potřeba brát tam, kde jsou, přesně slovy jako jste vy, těm chudým. Mají jich sice málo, ale za to jich je hodně, těch chudých. Ne. Peníze, a vy jste neposlouchal tu druhou větu, kterou jsem řekla, je potřeba danit tam, kde peníze jsou a u těch, kteří doposud daně neplatili. Tak a to je teda digitální daň? Tak a já začnu od největšího a půjdem k nejmenšímu, jo? Digitální na konci. 500 milionů odliv zisků z České republiky. Tak, to jako je... daňových úniků, jo, nebo? Odliv zisků. A to se dá rozčlenit na daňový úniky a potom na legitimní odčerpávání zisků z České republiky. Zahraniční matky si odvádějí peníze. Jako těma fakturama za pronájem softwaru a poradenství a půjčení licence na používání značky a takovýhle. A to se dá řešit třema věcma. Za prvé se podívat na minimální firemní základ nebo daně u korporátních daní. Já jsem teď koncej pomotal, přemýšlím v angličtině. To je to, co třeba navrhuje americká... Tax base. Přesně tak. To je to, co navrhuje americká vláda v tuto chvíli, takže to není žádný levičácký nesmysl, ale je to to, co se už mezinárodně na úrovni nejvyspělejších zemí, co se diskutuje. Jedna věc, to znamená, to je, aby nevznikal daňový dumping mezi jednotlivými zeměmi. Pro mě naprosto nezbytná věc a musí být, včera bylo pozdě. Druhá věc, sektorové daně, to znamená podívat se na ty sektory, které vyvádí od nás nejvíce, a to je jako digitální. Což je teda digitální bankovnictví a pojištění. Digitální a bankovní daň. Bankovní daň máme napsanou, hotovou, chceme ji už 2 roky. Bohužel hnutí ANO nechce danit banky. Pro mě neporozumím tomu, když paní ministryně Schillerová má rozpočet v takovém rozhodu. Oni říkají, že ty banky tu daň stejně přenesou do nákladů těch svých služeb, to znamená do poplatků, úroku a podobně, a stejně to zaplatí spotřebitele. No, to se neprokázalo ani na Slovensku, ani v Rakousku, neprokázalo se to. Ale lidi tomu věří. Bohužel. Digitální daň, když jsem se stala ministryní v srpnu 2018, tak jsem o ní začala mluvit, všichni se smáli a teď ji máme před 3. čtením. Takže to jsou ty 3 věci. Digitální daň je jako spravedlivá, jo? Protože teď je to tak, že teď firma Google nebo Facebook, když si česká firma, když si otevřete Facebook, česká firma tam má, já nevím, reklamu na okna nová, vyrobené v Česku, tak faktura za tu reklamu té české firmě přijde z Irska, ona ji tam zaplatí a český stát toho tady nemá vůbec nic. To je jako pravda, to si myslím, že je jako fér. Jo? U té bankovní daně teda o tom úplně přesvědčený nejsem. A další ještě daně? Pak druhý velký zdroj. Bavili jsme se o těch odlivu zisků a ty 3 různé způsoby, jak ty peníze zadržet tady co nejvíce. Druhý velký zdroj daňové výjimky. Dlouhodobě o tom mluví pan prezident. A vím, že on do těch daňových výjimek počítá i slevu na dítě a takovéhle věci. To zase, on říká, že tady je 300. Dám vám příklad. Podle našich propočtů minimálně 2-3 miliardy, kdyby se zúžila sleva na nepracující manželku. Já si myslím, že je důležitá pro maminky na rodičovské, je důležitá pro ženy, které se rozhodly, že budou se starat třeba o své rodiče, ale pro bohaté manželky, bohaté paničky, které nemusí pracovat,
Protože manžel vydělává dost. No ale kolik jich takových je? Bavíme, bavíme se o 3 miliardách, pane Soukupe. To už nejsou malé. Třídní boj, jo. Ale že by měli prokazovat, jako, že jedna paní je ta panička a druhá jako není. Jo. Tak pokud si uplatňují 25 000 ročně slevu na nepracující manželku, tak my jako úřady víme, jestli ta paní o někoho pečuje, pak je tam příspěvek na péči, nebo jestli na rodičovské. Hmm. Dobře, a kolik by to dohromady mělo hodit, tyhle ty úpravy daní, které navrhuje teda sociální demokracie? Pokračujeme dál. Předpokládám, že tam bude určitě alkohol, cigarety, hazard, že jo, a takový. To je otázka. Tou cestou já bych nerada šla s potřebníma daněma. Třetí ta velká skupina, o které uvažujeme jako sociální demokraté, tak bychom měli, my budeme požadovat progresy, jako princip u všech daní. Progrese znamená postupné zvyšování daní. To ty komunisti říkají taky, že prý ta progrese by končila na 90%. Ne. Kde by měla končit ta daňová progrese? U právnických osob a i u těch fyzických? 30, podle mě. Můžeme se bavit ještě o nějakém zvýšení, to je věc vyjednávání, ale mělo by to postupně nabíhat. Normální pracující lidi, ty daníme dost, malé firmy daníme dost, ale čím větší prostě výdělek, tak tím bych to postupně navyšovala. To je drsný. A kolik to dohromady teda má hodit na straně příjmu, pokud by se vám povedlo prosadit takovýhle daňový změny? Vy jste říkala, že to teda máte nějak spočítaný, tak... Nebudu vám prozrazovat detaily, ale bavíme se o desítkách miliard korun. Kdyby se nám podařilo prosadit všechno, tak budeme na tom výpadku toho, co chceme prosadit jako priority a zároveň to, co, o co jsme přišli díky zrušení superhrubé mzdy. Desítky miliard a ta superhrubá mzda a ta daňová progrese u těch fyzických osob, ta by nahradila jako to zrušení superhrubé mzdy, protože takhle, ta superhrubá mzda opravdu byla blbost, akorát ta daň činila ve finále 19%, jo, tím, že se zrušil tedy ten komplikovaný mechanismus té superhrubé mzdy, tak de facto teda ta daňová zátěž klesla, 110 miliard je teda dost, to je ten výsledek zrušení superhrubé mzdy do státního rozpočtu. No. Já s vámi souhlasím, já jsem vždycky zastávala názor, že superhrubá mzda musí být zrušena, ale ten způsob, jakým to ANO a SPD a ODS provedli, tak byl diletantský. Dalo se to udělat inteligentně a ne, aby to bylo tak drahé a v podstatě se pomohlo nejvíce bohatým a to mi přijde ta největší nespravedlnost. Ještě to dokončím, když prostě normální pracující lidé si polepšili o pár stovek a ti, co mají 100 tisíc, já jsem jako ministrině si myslím polepšila o 9 tisíc. To je prostě, taky, ale to je nerozumné. Já to jako nepotřebuju, že jo? To taky nepotřebuju, přesně. Je to špatně a musíme do toho dostat zase řád, ale normálním pracující lidem nechci, aby se daně zvedly. Ne, tak ono je to jako logický, ekonomická teorie samozřejmě říká, že pokud si zvýšit spotřebu, tak musím přidat nějakým způsobem nebo ulevit na daních těm, kteří vydělávají méně, protože ty mají deficit věcí, ty ušetřené peníze použijí na nákup, já nevím, oblečení, aut nebo bot, nebo obuvy a tak dále. To je jasné. Ty bohatší, ti už ty své potřeby mají většinou pokryté a oni ty peníze uspoří. To znamená, se zvýší úspory a v ekonomice se neprojeví. To je známá věc, ale tuhle tu bitvu jste prohráli. Ale já jsem začal tu debatu bojovali jsme srdnatě. Bojovali jste srdnatě, a moc se nám to napadlo. Mimochodem teda, vy jste říkali, protože rozhoduje většina ve sněmovně. No a jste říkali, že odejdete z vlády a nějak jste neodešli. No, kvůli té superhrubé mzdě. Protože byla pandemie a jasně. Lidi by nám to asi neopustili. A teď taková nepříjemná debata, protože my jsme o tom státním rozpočtu mluvili na straně těch příjmů, to je jasný. Vy jste řekla teda několik desítek miliard korun na zavedením nových daní, zvýšením stávajících a tak. A strana těch výdajů, jo, protože ta strana těch výdajů logicky musí být předmětem úplně stejný debaty, jo, protože my jsme to tady řekli. Ano, narovnali se opravdu sociální nespravedlnosti u seniorů, u učitelů, u hasičů a tak dále. Drobně, ale ještě nejsme tam narovnali, nějakým způsobem se to zlepšilo, ale za jakou cenu, jo? Pokud se podíváme, jak ten státní aparát bobtná, jak ty výdaje opravdu bobtnají, tak je zcela zřetelný, že bez jako zásahu do státních výdajů se z té situace nemůžeme dostat. Nemůžeme z ní vyrůst tím, že zavedeme nový daně a budeme říkat, ekonomika se zvedne, takže se objektivně bude vybírat víc a bude to jako dobrý. My musíme jako debatovat o tom, kde ty výdaje státní posekat. A já jsem nezažil nikdy žádného politika, který by říkal, že chce snížit důchody nebo snížit platy ve veřejné sféře. To jsem nikdy nezažil.
Pokud to bude rozumně a inteligentně, a já vám řeknu hned svoji představu, tak ano, ale vy se teď hodně stýkáte s panem Kalouskem. No. A já bych velmi nerada, abychom se vrátili k té politice tupých škrtů. Protože jestli si pamatujete, tak díky té politice tupých škrtů jsme se při té poslední hospodářské krizi dostávali z toho marazmu o 2 roky déle než naši sousedi. Víte, v těchto věcech, já to vždycky říkám... Reagujte na to. Ne, to určitě. V těchto věcech je jako hrozně snadný býti patologem. Jo? To je vždycky strašně expertů na to, co, na rozpitvávání toho, co se stalo. Akorát je vždycky hrozně málo expertů na to, který by řekli, co teda udělat preventivně, co udělat dopředu. Vždycky všichni mají tendenci hodnotit to, co se stalo. Miroslav Kalousek na to říká, že pokud by se choval jako vy, v zásadě, to je principiální věc, tak by v době nejvyššího schodku, který byl 190 miliard tehdy, tak by ten schodek byl 700 miliard. Jo? Že ta krize byla hluboká a že to vaše proinvestovávání z té krize je principiálně špatně. To je otázka prostě ekonomických náhledů na řešení takových krize. Mohli tenkrát přesměrovat evropské peníze, které jsme tenkrát měli hodně, neudělali to, mohli investovat do budoucnosti, do důležité klíčové infrastruktury, to taky neudělali. My to děláme a také oni tupě škrtali. Já jsem byla tenkrát státní úřednice. Tupě se škrtalo 10% a to vedlo k obrovským ztrátám, protože se podsekla spotřeba. Teď jsme se o tom bavili. Ale já vám řeknu, co dělám poslední 3 roky já, abych šetřila. A myslím si, že to je správná cesta. Já jsem třeba jeden z prvních kroků, když jsem se stala ministryní, tak jsem zrušila fond dalšího vzdělávání. Tam bylo 650 lidí. 650. A nikdo mi nebyl schopný vysvětlit, co dělají. Ten jsme úspěšně zrušili a myslím si, že fond dalšího vzdělávání bohužel nikomu nechybí. Takže redukovat úředníky tam, kde není opodstatněné jejich konkrétní výstup. Druhá věc, která je podle mě velmi důležité, šetřit na provozních výdajích. Jo, každý rok několik procent se škrtáme, snažíme se skutečně tam, kde to jde, podívat se na každou jednotlivou korunu. Já vím, jako to je správný to, co říkáte, akorát ty čísla jsou úplně jako dramatický. Ono to, jako, to je s kanonem jako na vrabce nebo opačně. Korunka ke korunce a 500 miliard se najde. Vidět, ne, to je nesmysl. Ale jako když každý ministr ušetří pár miliard, tak ono to ve svém důsledku jako vidět bude. Další věc, která je podle mě důležitá, když jsme zaváděli elektronickou neschopenku, tak ta elektronizace zase ušetří jakoby spoustu námahy. To je jako správný, jo, protože mě tady vadí ta absence v podstatě debaty o výrazných úsporách. To mi hrozně vadí, protože ty čísla jsou opravdu drastická. Máme poměrně málo možností, nebo už nemáme příliš velký čas na to, abychom ta čísla zlepšili, protože rozpočet na příští rok budete připravovat vy. To je zřetelné. Teď budou na konci května rámce. Pak to poběží přes ty ministerstva, volby jsou v říjnu, uvidíme, jak dopadnou. Kdy musí jít rozpočet na vládu. Tak, to bude na vládě. Kdo ví, jak to dopadne se sestavováním nový vlády, než se ustaví nová sněmovna, prostě ten rozpočet na rok 2022 bude váš. A v roce 2023 bychom měli narazit jako na 3 biliony státního dluhu, co jsou de facto jenom půjčený peníze, které právě kryjou tyhle ty schodky. Ono se musí začít dělat něco rychle. Já s tím souhlasím a proto platí to, co jsem řekla. Zvyšovat daně u těch, kteří daně doposud neplatí. Normální, obyčejné lidi ne. A ty úspory, jo. Nebo platí nízké daně. Dovedete si představit činnosti, které by stát prostě nedělal? Jestli jsou nějaké činnosti, které by stát prostě nedělal, aby se ten stát zeštíhl, protože víte, vy říkáte tupé škrty, no jo, ale ono tehdy se sebralo část mzdy státním zaměstnancům, aby se prostě ušetřilo. A když se podívám na tu strukturu těch výdajů, tak mě jako nenapadá, kde sehnat stovky miliard bez výrazných zásahů. Jo? Bez výrazných, některé věci by prostě člověk nedělal. Stát nedělal. Říkáte to správně. Jako já si myslím, že tyhle volby budou o tom, jestli dovolíme tomu, aby se privatizovaly důchody a zdravotnictví, protože tam jsou ty stovky miliard a víme, že pravice má obrovský apetit na tyhle dvě doposud ubráněné a uchráněné oblasti. No nevím teda, jestli se něco uchránilo, když tady máme státní dluh jako rostoucí dramatickým tempem. Pane Soukupe, v tom s vámi nesouhlasím, protože já si to pamatuju před 10 lety, no. Já si to pamatuju velmi dobře, já jsem tenkrát pracovala v Senátu, tak tenkrát sociálně demokratický Senát ubránil a hlavně sociální demokracie
to, aby tenkrát TOP 09 na ministerstvu zdravotnictví zrušila 10 000 lůžek, tuším, že. Pamatujete si tu výzvu Děkujeme, odcházíme? Ano, tak to je přesně a teď ono. Se nám to hodilo. A teď se nám to hodilo. Takže jsme to ubránili. To jako třeba ta e-neschopenka a e-recept nebo nezrušení 10 000 lůžek, to se ukázalo jako vizionářský jako kroky. To zase ne, že se neukázalo. Víte, já nevím, já jsem seděl na ministerstvu velmi krátce, ministerstvu školství a byl jsem v pozici ekonomického náměstka. Když jsem tam viděl seznam jenom těch různých organizací, které pod tím ministerstvem jako byly. Jo. Když jsem zjistil, že Česká školní inspekce má v podstatě v každém okrese nějaký barák, tak jsem se ptal, prosím nás, nedalo by se to nějak zredukovat. Oni říkají, podívejte, pane náměstku, to nejde. Protože kdyby my jsme prodávali nemovitosti, tak oni ty peníze schramstnou finance, to nepřijde k nám a je nám to k ničemu, až tě bude muset platit nájem. A když jsem se teď koukal na web ministerstva školství, tak ten seznam těch různých organizací, které vlastní to ministerstvo a řídí ministerstvo, je úplně stejný, jako byl tehdy. No, vidíte. Úplně stejný. A u nás na ministerstvu práce a sociálních věcí já jsem zredukovala spoustu úředníků, každý rok myslím, že 5%, a ještě jsem zrušila fond dalšího vzdělávání, což je 650 lidí. No, paní ministryně Šilová, když jsem se ptal na ten počet státních úředníků, tak mi říkala, to není pravda, počet státních úředníků v nejvyšších orgánech státní správy klesl. Já říkám, no tak v těch ústředních orgánech státní správy možná jo, ale celkově neklesl, že jo? A ona říkala, no to není důležitý a takhle, no. Jenže my jsme se chtěli bavit o té důchodové reformě a teď řešíme úředníky. Za mě můžu říct jako ministryně práce a sociálních věcí, já jsem redukovala každý rok, můžete si to zkontrolovat a ještě jsem zrušila fond dalšího vzdělávání. Já jsem se bavil o státním rozpočtu, protože ono, když se řekne, že máme deficit, tak to je sice pravda, všichni říkáte, že je to špatný a já jsem chtěl s váma rozebrat, jak se z toho deficitu dostat. Tak dobře, tak jsme to nějak rozebrali. A k té důchodové reformě máte ještě něco, když jsme to probírali? No, ale my jsme se nebavili o té ideji, o čem to je. Já bych prostě chtěla, aby důchodová reforma, a proto chci, aby na ní byla shoda, a proto chci, aby se to stihlo, aby to byl jasný signál státu, že ten, kdo celý život pracuje, tak bude mít spravedlivý důchod. Jo. Že prostě stát garantuje jednu z mála jistot v této zemi a to, když má někdo odpracováno. A v Česku, víte, kolik je průměr odpracovaných let v Česku? Ne. Tipněte si. 34. 44 let. 44. Jako lidi u nás v průměru mají odpracováno 44 let a já bych chtěla, aby měli prostě spravedlivý důchod na konci života. Hm. Fakt bych to chtěla. To je ten A budu za to bojovat. Heslo, jo. Budu za to bojovat jako lvice, jak říkají kolegové. Vás jako nepochybuju, vy se fakt nedáte, to je dobrý. Ale jak to jako chcete zařídit, jo? Jak to jako chcete zařídit? Dostanu ten návrh na vládu, pak ho dostanu do sněmovny a pak budu všechny tak dlouho otravovat, aby se vyslovili, aby jasně řekli, jaké si představují důchody a aby řekli to, co říkají furt před volbama, že to je pro ně priorita, aby to docházeli svým hlasováním. A ten důchodový věk, to je asi věc, kterou lidi hodně prožívají. Jak to jako vidíte? Nezvyšovat. Ani náhodou. No, protože to je jako principiální věc, že jo? Když dojíždí ten průběžný systém, no, tak budeme pořád zvyšovat věk odchodu do důchodu. No. To je, já tomu říkám, že to je v podstatě politická lenost zvyšovat věk odchodu do důchodu, protože sice pak nemáte problém v důchodovém účtu, ale přesunete ty náklady do dávek, že ty lidi mají zdravotní problémy a když už nemůžou, tak prostě skončí s prací a žádají ale pak o dávky, protože mají problémy finanční, anebo ještě zhoršíte tu situaci ve zdravotnictví. No vidíte, tak budete bojovat s hnutím ANO o voliče v řadách seniorů. To je pro mě poselství tyhle dnešní debaty. To je dobrý. Já nebudu bojovat s někým konkrétním, já budu bojovat za to, aby v téhle zemi platilo, že ten, kdo celý život pracuje, tak bude mít spravedlivý důchod. A uvěřil vám a v říjnu vás volil, takhle to vidím já. Ne, aby tady platila nějaká základní spravedlnost této zemi. Paní ministryně, já vám moc děkuju za tuhle tu zajímavou debatu, děkuju. Já taky děkuju, nashledanou. No tak jste to slyšeli. Byl to sice delší rozhovor, ale já si myslím, že zajímavý. Jo. Jana Maláčová je taková ta sociální demokratka bojovná, která dává důraz na sociální práci a na sociální jistoty a tak. Což se teda podle mě daří sociální demokracii lidem vysvětlovat odrobátko víc než bondovské akce Jana Hamáčka. Jo. Jestli to bude stačit, o tom jsme se tady jako bavili, o tom takhle stačit. O nic jiného totiž nejde.
aby bývalí voliči sociální demokracie u té volební urny tam hodili obálku s kandidátkou sociální demokracie. Takže Jana Maláčová se rozhodla, že to budou seniori. To je poselství téhleté debaty. Nejperspektivnějšími voliči sociální demokracie, které můžeme do toho října přesvědčit, jsou seniori. Bývali to naši voliči? Nejsou to naši voliči? Jsou voliči hnutí ANO a my je přesvědčíme tím, že se o ně budeme starat. Tedy ty principy, co říkala na závěr. Každý po mnoha letech práce by měl mít spravedlivý důchod a klid. Jinými slovy a jistotu. Proto chci mluvit o důchodové reformě ausgerechnet teď, aby se o tom hodně mluvilo, že já jako Jana Maláčová, sociální demokratka, místopředsedkyně sociálních demokratů, teď tedy bojuji za spravedlivé důchody. Já jsem to paní ministryni tady říkal, že to je samozřejmě předvolební tah, jo. To se samozřejmě nedá stihnout. Tady nejde o to, aby se to přijalo. Ta řada těch zákonů, který by udělali nebo ve svém souhrnu tvořili tu důchodovou reformu. To se samozřejmě stihnout nedá. Tady jde o něco jiného, aby se o tom mluvilo a aby tohle téma bylo lidmi spojováno se sociální demokracií. A to je docela chytrý, si myslím. Jo. To je, ona to nemůže přiznat, ale je to docela chytrý. Určitě chytřejší než ty bondovský historky Jana Hamáčka. Takhle. Jana Maláčová by možná tu sociální demokracii do té sněmovny dotáhla, si myslím, jo? Protože viděli jste to sami, dobře mluví, má to v hlavě srovnané, národohospodářské znalosti prostě má to svoji logiku. Teď jde jenom o to, jak moc jí to Jan Hamáček svýma bondovskýma historkama a akcema bude kazit. Tak to bylo tohle. Já jsem si do ní trochu jako rýpnul, jo, když říkala, jak bojuje teď za svého předsedu a říká, že je to nejférovější člověk, který ho zná. No, já nevím. Asi to říkat musí, ale to se mi úplně od ní nelíbilo. A ta debata o státním rozpočtu, jo, to bylo zajímavé. Vysvětlila to celkem srozumitelně, ten plán na zvyšování daní. Jo. A poprvně a otevřeně tady od nejvyšších vládních představitelů zaznívá, že daně se zvyšovat jako musí. Že ten státní rozpočet ve stavu, v kterém je, ona ho nazvala žalostným, jo. Takhle nechat nemůžeme, protože jestli to necháme tak, jak to je, tak nás to doběhne. Doběhne nás to tím, že za pár let by opravdu nemuselo být na ty důchody, že by ty státní finance začaly kolabovat, že ty příjmy a výdaje budou v takové disproporci, kterou ani nepokryjeme těmi půjčkami, tedy státními dluhopisy a podobně. No? A když jsem se ptal na tu progresivní daň, tak říkala asi tak 30%, což je teda docela dost. Já si myslím, že je to vodní fér to říct, ale je taky fér si říct, že debata o tom státním rozpočtu, o těch výdajích je na místě. A Miroslav Kalousek, jak jsme ho tady zmiňovali, říká jasně, ty příjmy budeme muset zvýšit. A když vezmeme problém a rozdělíme ho na tři části, tak jedna část bude zvýšení daní a dvě části by měly být snížené výdaje. A to je teda věc, kterou bych jako podepsal, jo? Protože ten státní aparát, množství úředníků, množství různých úřadů, činností, které prostě dělají, je tak masivní, že to takhle nemůžeme zaplatit. Dlouhodobě teda určitě ne. Tak, vážení diváci, já vám moc děkuju za pozornost. To je poslední týden podle v tomto týdnu, protože je pátek a uvidíme se zase v pondělí.